Ahoj Maxi Tepáci, po víkendové kanonádě v české nejvyšší soutěži je tady opět Liga mistrů a já mám pro vás připravený dva úterní zápasy. Nejdřív super duel Arsenal-Bayern Mnichov. V tom prvním zápase Arsenal dostal bůra a zřejmě o postupujícím rozhodnuto, ale my nám jde o to, jak dopadne ten zápas, který se hraje na Emirates Stadium. Myslím si, že Arsenal se bude chtít rehabilitovat, bude do toho dávat víc srdce. Minule Arsenal Bayern Mnichov porazil doma 2-0, takže na tenhle ten zápas bude chtít navázat. A i když má ve svém kádru stávkujícího Sancheze, který si chce vynutit přestup, tak myslím, že doma Bayern porazí a že mu vrátí tu ostudnou porážku. Nebude to stačit samozřejmě na postup, ale typoval bych jedničku a zase bych typoval, že góly na rozdíl od České ligy padat budou. Zápas Neapol-Arsenal je daleko otevřenější, byť Neapol prohrála 3-1, vedla díky rychlé brance Insigneho v Madridu, nakonec to byla porážka, Real podal takový strojový výkon a nakonec zaslouženě vyhrál, ale je to stále otevřené. Připomenu, že výsledek 2-0 samozřejmě stačí Napoli k postupu. Důležité je, aby nedostala gól, a to myslím, že se nepovede. Real je ofenzivně hrozně silný. O víkendu vyhrál na Eibaru 4-1, rozstřelil se kanonýr Benzema, takže myslím si, že i v Neapoli dá gól a ten zápas nakonec skončí remízou, takže postoupí Real, ale zase bych typoval, že góly padnou na obou stranách.